dopoledne, vážené dámy, vážení pánové. Děkuji souboru Confiteor Dominum Orem Eum za úvodní gregoriánský chorál Confiteor. A dovolte, abych vás přivítal dnešní další z vernisáží kabinetu architektury, která se věnuje tématu románské architektury ve Francii na krásných fotografiích pana profesora Zigmunta Světovského, kterého srdečně mezi námi vítám a který posléze nám. Vítám současně pana Jiřího Kronholda, generálního konzula Polské republiky v Ostravě. Který převzal nad výstavou záštitu, stejně jako paní generální ředitelka Národního památkového ústavu, paní inženýrka architektka Naďa Goričková. A třetí záštitu převzal nad výstavou ředitel Alliance Française v Ostravě, Xavier Bobry, který se omlouvá pro povinnosti v Paříži. Děkuji. A současně dovolte, abych velice srdečně přivítal pana ředitele Muzea architektury ve Wrocławiu, pana Jiřího Jilkoše. Protože jeho muzeum je naším velice milým partnerem při mnoha akcích, už to byl Oskar Niemeyer a celou řadu dalších výstav a projektů připravujeme. Pro nás je opravdu ctí s tímto velevýznamným muzeem architektury evropského významu spolupracovat a podílet se nebo respektive čerpat z té zřítelnice bohatství, které muzeum ve svých výstavních projektech a laboratorské činnosti dělá. Takže děkuji a těším se na další spolupráci. Dámy a pánové, abych mohl předat slovo panu profesorovi, dovolte jenom pár slov k této výstavě, protože pro nás je to opravdu velice milé zpestření, návrat ke kořenům evropanství, protože Francie 11. a 12. století byla jistě z těch mek vedle Itálie, mek evropské kultury. Bez románské architektury, té významné obrody architektury, by ani naše architektura nebyla. My jsme se v rámci výstavy snažili i o drobné zpřítomnění na české nebo naše regionální poměry s představením rotundy v Polském Těšíně. A doufám, že tato výstava, která má celou řadu doprovodných textů, představí opravdu na krásných fotografiích významnou architekturu, fotografií o to zajímavějších, neboť jsou ještě z 60. let, kdy ty památky ještě nebyly restaurovány způsoby, jakými pak v následných desetiletích byly několikrát restaurovány. Takže opravdu vidíme krásné detaily pana profesora, který je jeden z nejvýznamnějších badatelů na poli románské architektury, evropské, polské, opravdu kapacitu evropského významu, který ví nejlépe, jak se dívat na románskou architekturu, co je na ní zajímavé, jaké detaily jsou pro lidské oko interesantní a vlastně svým objektivem, neboť je i báječný fotograf, jak na těchto fotografiích můžete vidět, vlastně odhaluje tu krásu, která běžnému návštěvníkovi románské architektury bývá mnohdy utajena. Takže děkuji, pane profesore, a poprosím vás o úvodní slovo.